Čau lidi, my jsme se dneska přijeli podívat na prostory Parkour Campu, kde se to bude konat. Přímo tady budeme spát, budeme se tady rozcvičovat, připravovat na tréninky, máme tady tělocvičnu, je to tady krásně opravený a zrekonstruovaný, jsou tady věci, které tady loni nebyly, které se máte na co těšit. Kousek odsud je taky restauračka, kam budeme chodit na jídlo a očumovat číšnice. On nebo očumovat nás. A kousek odsud je taky ještě dál aquapark. Kam pak půjdeme, když nás bude všechno bolet, ale to se na kempu, no to se stane vlastně. Nebude nic bolet. To se na kempu nám bude nic bolet, to nějak přežijete. Sekundární bolet. Můžeme tam zkrátka jít, když bude hnusně, k tomu tady máme dispozice i tu tělocvičnu. A v okolí tak je plno spotů, je tady i les a máme to kousek na spotě, třeba jako jsou pisárky. Kromě areálu Parkour Campu v Legátu se budeme pohybovat taky po dalších spotech. Jedním z nich je tady Flux, což je park postavený speciálně pro parkour. Má tady v Brně ještě jednoho mladšího bráchu, to je další Flux na Dvorském, na který se určitě taky podíváme. Kromě toho tak se mrkneme i na Petrov a letos v nás máme úplnou novinku. Podíváme se totiž do gymnastické tělocvičny v Sokolu na Kounicové, kde je odpružená podlaha, molitanová jáma, žíninky. Takže konečně budete mít možnost si pořádně zablbnout a zkusit si i akrobaci. A cvičit si nějaké věci bezpečně. Přesně tak. Darci, a kdo nás bude trénovat? Bude to celkem 6 lidí. Bude to ten, co to vede. Ten, co furt žere. Ten, co se furt protahuje. Ten, co preduje. Ten, co furt posiluje. A ten, co to pak sestříhá. Samozřejmě se budeme bavit i o tréninku, o tom, jak hodně posilovat, jak se protahovat a jak předcházet zranění. Ve volném čase vám taky představíme top lidi ze světa a budete mít možnost vyhrát bici u parkourové značky PEP Brand. Zatím se s váma loučíme a uvidíme se na Parkour Campu. Čauec!